Společnost 5M sídlí v Kunovicích a podniká v oboru kompozitů, což jsou materiály a komponenty pro pokrokové a inovativní výrobky nebo aplikace. Firma se zabývá vývojem a výrobou těchto materiálů, ale také konečných produktů. Tam se orientuje především na speciální a náročné aplikace. Většina vysoce progresivních výrobků pochází z vlastního vývoje anebo těsné spolupráce s výzkumnými ústavy či vysokoškolskými pracovišti. Naší základní filozofií je neustále přicházet s novými řešeními, s novými výrobky, s novými aplikacemi, takže inovace jsou v naší společnosti trvalým a dennodenním procesem. Naší současnou nejvýznamnější inovací je výroba optických sendvičových panelů, které se používají jako odrazná plocha radioteleskopu pro příjem signálů z vesmíru. Jedná se o největší radioteleskop, který se na světě v současnosti staví. Jsme jedna ze dvou firem, která tuto technologii zvládla a tyto díly sériově vyrábí. Každý rok přichází společnost 5M na trh minimálně se dvěma novými výrobky či s podstatnými inovacemi. Zákaznická klientela je velmi náročná. Jde třeba o výrobce letadel, kolejových vozidel a jejich příslušenství, producenty silničních vozidel, textilních a tiskařských strojů. Stejně tak se uplatňují mezi výrobci sportovních potřeb anebo u stavebních firem. Domníváme se, že jsou to výrobky, které mají velkou perspektivu i v budoucnosti při svých aplikacích, že se budou používat ve světě čím dál častěji, tak jak vidíme u výrobců letadel a jiných dopravních prostředků a při dalších a dalších aplikacích. To použití, ten rozsah použití je poměrně neomezený. Velká část produkce firmy se dodává přímo zahraničním zákazníkům. Odběratele má třeba na Slovensku, ve Švýcarsku, Itálii, Německu nebo například v Litvě. Od poměrně skromných začátků se odvinula expanze společnosti 5M. Dnes má vlastní vývoj a laboratoř, moderní výrobní haly a více než stovku vysoce kvalifikovaných zaměstnanců. To všechno vede k úspěchům v tvrdé světové konkurenci.